Vivo, pekně. Viene, viene, viene.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ty vole, co jsi to tam zahrál? Ty vole, takový škody. Dobře.
Ty vole. Těžký pod nohy. Come on, go. Ty vole. Tam zase vymýšlí té kuci, ty vole. Oh. To už hládají celka.
Hola, ty vole, dobře. Ale, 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 ale. Nechtěnýho. Hej, tady někdo zaspal.
Co tohle bylo, to teda nechápu. Ty vole. Jdem, pojďme na kola, dělej. Taky zajímavá situace. Tam bylo překvapení na obou stranách. Pěkně, ty vole, ale to šlo dobře, mu tam sklouzla. Zajímavý chování mantinelu. Na modrou. Nerozuměli. Dobrá šlupka. Dělej. Ty vole, to mohlo bolet. Došla. Thank you.
Rigor. Mais. Oi, mais. Não dizer nada. Vou ver quem é. Ivo, jdeme 3-2, ej, to nebyl dobrý pas, zbytečnej. Nice. Nešlo to. Oj, ty vole, to byl pas. Kurva. Hodně dobrý. Puk si o to říkal. Tak hoď. Ty vole. Thank you.
chování jak svině, vole. To si děláš prdel, že to nepískneš tohleto, vole. Ty vole, to je místo, ale bylo to těsný. Ty vole. Ty Oj, hraj, jelej! Dobře, vole. Po vyhraném hazování. Oj, oj, oj. Fau. Tak, konečně, vole. Nice. Ai, ai, ai. Ale ne, ne.
il problema. Yeah, yeah. To zase spadnou nesmysl tam. Pojď ven. To byla zase srážka se stromem, Vláďo. Maka vole.
trochu. Ještě dohráška, ty vole. Ty vole. Ty vole. Pojď do té brány, dělej. Krávo. My son. Come on, if you're gonna hit somebody in the back, fight them. I didn't see it, I'm sorry. The guy turned around, no funny, the son hit him in but the back. They had some arguments before, you know. Yeah, I know, but that's okay, it's hockey. It's hockey, I don't. Face up. And then. Yeah. Thank you.
No, no, ty vole, on byl to šáru. Bylo se prasit, vole, do bici. Ty krávo. To foul, jednoznačně. Watch the guy's legs. If the guy's legs were here, but this leg, no, he's approaching straight with his legs wide. Yeah, but he doesn't put the legs out. Watch. No. And the guy, this is foul. Come on. Zápas ještě proserete, ne? Do brány, vole, na to čekáš, že prdele. Dávat goly hoši ještě, vole, nějaký. Yes.
ty vole. Pojď pošli to na druhou stranu. Dobře, dobře. Pěkně, vole. A pojď. Máme, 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 máme. Jedem, jedem, pojď, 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 dávaj góly, dávaj góly. Škoda. Uj. To nebylo dobrý, ale... Komplikujete, ty vole, zbytečně. Dobře, vole. Kam? Je! Ty vole, dobře. Krásně. Je to tak na střelnici, vole. Pojď tam, pojď tam, pojď tam. Dobře. Ty vole! Jste paká, vole, kucí góly musíme dávat. Bum a bum. Tak, krása, dobrány.
Pojď druhý, pojď. Pěkně, vole, aj škoda, chyba, dobrá myšlenka. Jít to u sobě, vole. Pěkná čistka v brankovišti. Vokatý, vole. Čevo. Ej. No, teď je to takový bláznivý. Ach jo, Honza, pojď. Nice, hele. Ty vole. Teď si ten závěr utkání zase zbytečně komplikujem. Ale pozor! Rychlá odpověď! Tu musím nejvát desítku dneska. Pojď tam ještě. Ještě jednou. Hele! Ty vole, tam zase nikdo nebyl. Dobře, odstavený, dobře, hraj ještě, hraj. Aj, to byla nahrávka mezi, škoda. Ty vole, jste představili se hrát, ne? Hele. Krásný vlastňáček. Teď jsme zase trošku přišpendli, předtím jsme přestali hrát. Teďka tady jim děláme docela problémy. Oj. Tak to bylo nádherný.
to, že je offside. O bože. Ale. Jej! Dobře, vole! Hoši, krásná ukázka toho, že není zapotřebí nic komplikovaného, složitého vymýšlet. Prostě jdu rovnou za pukem. Ale. Prostě to tam pošlu na tu bránu a ono to tam propadne. Ještě korekce skóre. Tak minutka 11 přesně do konce. 6-13. Blázní skóre. Tentokrát se teda útočící hráč hezký golmana vychutnal, to se musí nechat. Nádher, ale pozor. Oj, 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 oj. Dal gólman našeho útočícího hráče. Nekompromisní save of the game. Tak jdeme 4-1, jo? Ty vole! Vy jste kokosy, vole! Kluci, vole, tolik vás tam jelo, už vás tam víc snad být ani nemohlo. To je škoda, měli jsme to potrestat ještě. A je tady faul. Mače, skóre je hustý. Hezký, hezký. Pojďte živý oslavičku. Lenoši.